Radu. Pane Rado, co já vítka, co čeká, váhal jste dlouho? Tak já vás tady vítám. Nabídka, je to liga. Já to beru z toho důvodu, že prostě nabídka ligová se vždycky zvažuje a většinou se neodmítá, i když teďka je spousta debat o Plzni, bude to, nebo někdo, jestli to odvolá, neodvolá, neveme to. Prostě já jsem dostal nabídku od Jihlavy, ty lidi, kteří tady jsou ve vedení, znám pana Tulise, Pepu Jinocha, takže i tohleto se hrálo svoji roli, hlavně jsou to lidi, kteří jsou pro fotbal zapálení, což je důležitý. Takže víte, jak je to, byl jsem doma teďka po určitou dobu, takže už mě svrběly nohy a já se na tu práci těším, samozřejmě je zavazující, protože, jak to tady říkal sportovní ředitel, prostě Jihlava hraje o záchranu, jsou poslední a my se budeme snažit s těma lidma a s hráčema, aby prostě tady ta ligová příslušnost zůstala, protože si myslím, že stadion je tady ligovej, právník nadligovej, takže nic víc vám k tomu nemůžu říct. Uvidíme, máme před sebou prostě to podzimní poslední kolo a tomu podřídíme všechno, dneska ty věci, takový organizační všechno, to si myslím, že tyhle 4 dny to jde stranou, protože teď je jediný cíl, aby jsme v pátek odehráli to utkání tak, aby jsme měli 3 body a pak budeme pracovat nebo ty jiné věci řešit dál. Takže to není na prvním místě. Na prvním místě je teď páteční 90 minut. To je všechno, co vám můžu říct.